Koho bys chtěl jako dalšího hosta z Legohovoru? Tak další mi byl být asi... Ten taky má co říct, už toho zase nachodil. Super, tyhle, těším se, dobrý výběr, cením. Čau Píto. Čau Filipsky. Strašně rád tě vidím v tomhletom slavném pořadu. Nejdřív na úvod úplně řekni, kdo seš, odkud seš a co děláš. Jsem Píto Liberečák, student. Studuji sportovní management v Hradci. Jsem ve třeťáku. A dělám, co mě baví, slacklining a lezení. Právě se nacházíme v Fádru, kam jsi přijel z Islandu, a kam jsi přijel z Francie. A tak nám řekni něco o těch výletech, jak bylo, jak jste se měli, co se povedlo, hlavně asi o tom Islandu teda, byla velká věc. Hele, no, nejdřív jsem byl ve Francii s Danem a s Peťou, pak za náma ještě přijel Voříšek s Terkou a ještě tam byla Káťa Svatoňová na Erasmu. A to byl úplně super trip za různýma highlinama, vasrama, trochu lezením. Byli jsme v Ardeš, byli jsme na Saint Jeanette, na French Riviere. Hodně jsme toho tam nastopovali, prochodili, bylo to úplně super. Pak jsme se vrátili, přijel jsem do Hejnic, no a už začali přípravy na Island, na naši velkou expedici na Drolí skály. Drolí skály, no. Hele, tyjo, bylo to super zkušenost a moc rád se tam podívám znova na Island. Skály nám nevyšly, to bylo vidět, ale nebylo to vůbec evidentní, jako když jsme byli ještě na kraji, na břehu, koukali jsme na to, tam byly nějaký šutry, co se tam válili u břehu, jak jsme říkali, to bude super, tyjo, super materiál. Pak jsme dva dny na to sehnali jeden rescue team, který tam má základnu, dobrovolníci. S nimi jsme se domluvili na lodi, jeli jsme tam lodí, kroužili jsme kolem toho a furt úplně nadšený, jakože to je super bomba a bude to držet. Vylodili jsme se tam s Danem a s Lukym a pořád to bylo jako, jo, paráda, tak buď do toho půjde navrtat, nebo to obhodíme. Ten spodek je stavěný z takových čedičových sloupů. Stavěli, to už dlouho ty, no, je taky sestavený. No. A ty čedičové sloupy drží dobře, ale nahoře bylo vidět od spoda, že to je jiný materiál. Jsem si říkal, OK, jak tam vylezeme, tam jsou taky travnatý plošky, na kterých hnízdí radci, kteří na tebe moc rádi zvracejí, když kolem nich lezeš. To byl jediný jako
jediný jejich obranný reflex, jo. Oni do tebe neklovnou, aha, oni radši odletějí a než na to hodí tři šavle. Docela to smrdí, to je taková rybina jako namixovaná. A tak jsme vylezli nahoru a tyjo, byla to taková hromada ničeho poskládaná na sebe. No. Všechno, co zbral do ruky, jak to ti upadlo, na čem si stál, tak to se ti drolo pod nohama. Bylo to hodně špatný. Jo. Z toho jsme byli zklamaný, ale napli jsme tam jiný highliny na jiných místech. Takže jste neseděli a nesmutnili, ale... Vůbec, jo. Ale tyjo, to byli, my jsme četli jsme komentáře k naší expedici a dost jsme se tam tím bavili, jo. Nějaký protože... pisálkové se bavili. No, takový specialista jeden outdoorový. Zdravíme, hele. Nebudu říkat jméno, protože by to Kuboj Turkovi mu mohlo vadit, ale víš, jo, bylo to fakt super, jako, že ty lidi vůbec nevědějí, nebo já nevím, jako, že úplně ne asi, ale nevědějí nic moc o našem týmu. A mysleli si, že jako OK, tak teďka jsme si sehnali peníze od sponzorů, všichni je tam rozfrcáme a řekli jsme, tak projekt nejde, tak si tam jako budeme užívat. No ale samozřejmě, že jsme hnedka nelenili a vymýšleli jsme náhradní program. Napli jsme za těch 15 dní, jsme napli 8 highline, s tím, že to ještě byly jako dost zajímavý highliny. Jsme napli třeba na ledovci v jedné lezecké oblasti tam. Nad tím víkem, kde jsme bydleli a kde byly ty trolíska, tak tam jsme napili tři jiný. A úplně super, jako myslím si, že je rozhodně na co se těšit. Materiálu je dost, měli jsme s toho sebou na natočení hodně a fakt to stálo za to, bylo to super. A jestli si někdo myslí, jako že schánění sponzorů je sranda a že prostě oni přijdou a dej ti prachy a je to v pohodě, můžete jet, tak to není zase tak jednoduchý a krom toho ty peníze těch sponzorů jsou jejich, který si vydělali a je to o tom, že i kdyby chtěli dělat továrnu na bublifuky a chtěli to podporovat, tak prostě do toho ty peníze dají, když je chtějí a nejsou to peníze člověka, který o tom jenom kecá a nikdy se nikam nepodívá, protože je línej a baví ho sedět u internetu a komentovat, hejtovat. Klikat. Přesně. Pojďme na ty nějaký základní otázky. Od kdy vlastně ty se věnuješ slacklineingu? Ty už jsi taky jeden z těch takových trošku oldschoolák, dá se říct. Jasně. No, věnuju se od roku 2008. Jsem asi týden nebo dva týdny před Bišíkem, byl vlastně druhý ročník Bišíku, tak jsem zkusil pod skálou v Křižanech, to je jedna taková minilezecká oblastička, nebo jedna skalka tam je, Havran u Jitravy se to jmenuje, tak tam jsem u kamaráda zkoušel jednu lineu, tam měl asi 6-metrový duťák natažený, hrozně napnutý a nějak tam na tom blbnul, jak mě to zajímalo, jako co to je, jsem dělal gymnastiku ještě v té době a přišlo mi to docela zajímavý. Tak jsem si na tom zkusil, trochu poblbnul, on říkal, to asi nepřejdeš a on tam s tím blbnul pár hodin a já jsem to za chvilku jako nějak tak do pomocí prostě toho, že to bylo hrozně naplý a toho, že to bylo krátký, jak jsem to tak nějak přebojoval. A celkem se mi to líbilo, jak jsem zjistil, že u nás v Liberci chodí do parku takový oldschooláci jako George a Kajoch, tak jsem si tam nějak na ně sehnal kontakt a vlastně s Jindříškem jsem tam byl poprvý. Tak tam se chodilo celkem pravidelně, no. Liberec měl dost dobrou základnu a teďka se to zase vrací, akorát se obměnili lidi a chodí se tam do jediného parku, dá se říct, který je jako na to uspůsobený, protože Liberec za tolik parků nemá a když to jsou, tak nejsou úplně rovný jako na nějaký longy, ale park nad Kastou je taková tradiční záležitost liberecká. Co tě na tom tak zaujalo, že se s tomu věnoval dál a dál? Zaujalo mě to, že to je něco dost zajímavého. Prostě jsem k tomu přišel, říkám, tyjo, popruh, chození, nevím, zkusím to a rozhodně to nebylo zadarmo. To ví úplně každý, kdo začínal někdy na lejně, tak si tak jako říkáš, že nějaký sebepřekonání, že to zkusíš a líbil se mi hlavně ta komunita kolem toho, že to byly jaký hrozně pohodový lidi, jsem přišel do parku, neměl jsem žádný set, nevěděl jsem, jak se na tom chodí a jenom jsem se zeptal, on jo, tak takhle se postavíš, já ti tady podám ruku, jestli to zkusíš se mnou a byli hrozně vstřícní, což doufám, že budou i nadále. Já se teďka snažím taky předávat nějakou osvětu lidem, kteří přijdou pro radu a pro pomoc. Takže mě bavilo to, že jsou to hrozný pohodáři, podobně jako lesci, nebo jako většina lidí byla lesců v té době, co byli slacklineři, takže to bylo dost propojený, bylo takový synonymum, ale i teďka, co jsou jako lineři, kteří nalezou, tak jsou to hrozný pohodáři. No. Takže ty lidi mě na tom hrozně baví a baví mě to, že
je to fakt něco takového speciálního, no. Není to žádná míčová hra, ale je to něco neobvyklého a musí se u toho trochu snažit. Jaká je tvoje oblíbená disciplína? Trickline, longline nebo highline? Jo, tak trikovka, jo. Já mám hrozně rád triky a skáču furt, trénuju pořád a vlastně nedělám nic jiného. Ty highliny, to je takový doplněk, no. To jo, to je pravda. Ty jsi vlastně historicky první mistr České republiky v trickline. Jo. To je, tyjo, už dinosauří doba, no, taková. To bylo 2011, ne? Nebo 2011, no. Ale to je už jako fakt, to se, to bylo, bylo dost zajímavý, jako dát dohromady 16 lidí na skákání, což je jako někdy těžký teď, ale... Možná 8 jenom, že? Ale, jo, možná, no. Ale to, no, ale to se jako ještě moc nevědělo, co se dá skákat. Velký začátek, no, jsem k tomu přišel jak slepý kouzlím. Ne, to ne, ale no. Jako trikovka mě taky určitě bavila, vždycky se to tak nějak měnilo, že jsem měl jedno období, když jsme chodili hodně na vasry a bavila mě ta voda. Člověk jako se nebojí do toho padnout, pak někdy mě bavilo trénovat trikovku, hlavně s více lidma třeba dohromady. No, jinak to ale samozřejmě highliny, no, jsou moje jako taková největší láska. A longy? Longy moc nechodím teďka už, ale zase když už nějaký naplej, tak si ho přejdu. Jo. Ale vždycky tak jdu jako to zkusit, jestli to ještě umím, ale ty longy nevyhledávám tolik, no. I když bych zase měl, že bych, kdybych chtěl potrénovat na něco dalšího, tak jako nejlíp potrénuješ na nějakém longu, ale víc mě baví highliny, rozhodně, no. Jo, no a když býváš asi na těch highlinách často, když se tomu akvinuješ, tak pořád máš jakoby v hlavě to, že jdeš do té vejšky a to tě brzdí, anebo už ti to je úplně jedno, zvyk sis na to, nebo jak se motivuješ, když jdeš na tu highlinu? Jo. No, lajna, která je jak hodně exponovaná, tak mě láká tím, že si jdu užít ten prostor. Samozřejmě měnilo se to hodně, když jsem začínal highliny, že jo, tak to hrozná výška, co tady dělám, nechci tady být, nechci to chodit, že jo. No. A pak to přejdeš a říkáš si, no a vlastně tady chci být a chci to chodit, protože to je přesně ten moment, jako kdy dostaneš tu největší satisfakci za to, že jsi to tam napínal, že se tam toho bojíš a že to jdeš vyzkoušet a pak to přejdeš. Ale teďka se nějak highline nebojím, že bych potřeboval se nějak extra namotivovat. A ty chodíš na highlinách taky free sola. Řekni nám něco o tom a začni proč. Free sola, proč? Protože. je to fakt dost specifický pocit. Moc se to nedá popsat, ale rozhodně je to v něčem speciální. Vždycky jsem chodil v sedáku, pak jsem viděl Fate a Janka nějak s květákem chodit ve svami. Jsem říkal, tyjo, tak to je ostrý, jako to asi nebudu zkoušet. A pak jsem si říkal, no, jak člověk už jako nějaký liney nachodí, zvykne si na ten prostor, zvykne si na tu výšku, tak si říká, že by tam mohl být trošku volnější než v sedáku svázaný. Tak jsem zkusil svami, pak nevím, po jaký době jsem vyzkoušel i kotníček. Na nějakých kratších lineách, třeba na Altervegu jsem jako začínal, já jsem vlastně chodil první s vámi, první kotníček a i první free solo, že to je taková jako pro mě historická highlina, nebo linea historického významu, co se nějakých posunů týče. A přišlo to tak nějak samo, no. Že jsem si chtěl vědět, jaký to je pocit a cítil jsem se, že jako tu lineu mám naprosto pod kontrolou, že do toho jdu, tak ten první přechod, jako první free solo, bylo něco novýho, že jo, jak jsem byl jako víc vyklepaný, ale teďka, když jdu na free solo, tak je to fakt takový hrozně free. Že máš dost často, nemusím vůbec na nic myslet a jenom dělám jako ten pohyb, který mám naučený. To tělo to má úplně automaticky zajetý a já si jenom užívám čistotu toho pohybu a nebo někdy si zpívám nějakou písničku v hlavě, že si jako pobroukávám. Někdy mám hrozně zostřený smysly, že cítím, že třeba víc voní tráva, nebo je teplo, cítím to, ne, tráva na hulení, ne, ale rostoucí tráva na jaře, kvetoucí, prosím tě, hnedka na hulení myslí. Ne, takže to, takže je to zvláštní, že to není jakoby konstantní pocit, ale to není ani se sedákem, že to taky vždycky cítíš jinak, ale to free solo, není to jako o tom, že bych to šel zkoušet, vždycky to jdu přejít. A čapání tam mám jako úplný backupů, že to prostě není o tom, že bych to chtěl. Už jsem teda jednou čapal na mechobetonu to bylo, myslím. A vlastně přišel jsem to na jednu stranu,
otočil jsem se, jako sednul jsem si, otočil jsem se, postavil jsem se a cítil jsem, že jsem jako lehce rozhozený. Dělal jsem jeden malý krůček, ještě jsem byl v přídřepu, čapnul jsem si to, posunul jsem se zpátky, zase šel jsem to znova a cítil jsem, že to mám úplně pod kontrolou, že to bylo takový přirozený, jako kdybys byl v sedáku, že jsem se prostě postavil a cítil jsem, že jsem trošku rozhozený, jak jsem si to čapnul a pak jsem to došel úplně v pohodě. Ale free solo rozhodně není o tom, že to jdeš zkoušet, no. Je to o tom, že víš, co děláš a nejseš blázen, který si říká, hele, je to fakt hustý, tak budu chodit bez zjištění. Abych měl fotku a 100 000 lajků. Přesně, jakože většinu krátkých line si říkám, jo, tyjo, líbí se mi ta linea, líbí se mi ten setup, nic se tam nehejbe, žádný spend set není jako volný. Není tam nic, co by mohlo selhat, tak si řeknu, OK, jdu do toho, ale není to zase o tom, že chci chodit každou krátkou highlineu, vždycky přijdu a jo, tohle si musím přejít na free solo, je to prostě o tom pocitu, jak to cítím. Někdy to jde jenom v kotníčku nebo ve svamíčku, že si to chci užít nějak pod kontrolou jinak, než že bych byl naladěný na free solo. No. Není to úplně vždycky. Rozhodně free solo nikomu jako nedoporučuju s tím, že ty běž to, když to zkusit, je to super. To zkus, ty jo. K free solo, když už někdo si k tomu dojde, tak si k tomu musí dojít sám. A rozhodně to není, že bych někomu chtěl dávat rady, jakože no, vyzkoušej free solo a stojí to za to. Jako za to to stojí, ale taky to nemusí stát za to každému. Ale na highline se ti podařilo taky skočit trik, který se jmenuje Skywalker. Jo, jo, blinu. No. To ale... asi natáčel, ne? Strašně to pouštíme teď. Jo, jo. Ale kolik třeba lidí na světě tohle skočilo, ten trik? Nejsem si úplně jistý, jestli jsem byl v první desítce, ale o moc se to nerozšířilo už. Vím, že první to udělal Lukas Irmler a potom nějak Danny byl čtvrtý, třetí, nevím, no, nevím přesně. Tak. A vím, že pak to skočili nějaký dva Frantíci, jeden Amík. Ten to měl takový, jako, že pak udělal Bad Bounce potom. Jo, jasně. To bylo takový jako pofiderní malinko. Ale nevím, no, jestli je 12 lidí třeba, co to udělalo maximálně, si tak myslím. Věnoval jsem nějaký čas, fakt to trénoval, anebo jsi to jen tak zkusil a ale najednou to tyhle přišlo. Vždycky se jako říkal, jo, Skywalker, že jo, to je prostě sranda, to musí někdo někdy udělat. Ale nikdo prakticky nevěděl, na jaký lajně, že hrozně se spekulovalo, že by to měla být třeba povolenější pajda, že skočíš pod lajnu a jak ta lajna zapruží, takže tě hodí nahoru a no, tím to ustojíš. Takže se jako nejdřív říkalo, že se má skákat dolů, pak se říkalo, že se má skákat do strany, pak že má být krátká odsetka, že má být dlouhá odsetka. Mm. Takže nikdo jako do té doby, než to Lukas udělal, tak nikdo nevěděl, jestli to jde. Hrozně záleží na tom, na jakém setupu to máš, jak je ta lajna dlouhá. My jsme to skákali v Lublinu, to má nějaká 20 nebo 25, něco takového. Hodně na pláž, byly tam ještě dvě lajny, aby kdyby náhodou se něco stalo, tak tam byly dvě lajny a backup. Krátkou odsetku si navážeš a skočíš prostě do strany a zkoušíš to pořád dokola. Čekáš. Mně se to povedlo docela dobře, si myslím, že jsem nedal ani 40 pokusů. A myslím si, že tenhle ten trik můžeš ustát na po 20. nebo na po, nevím, no, na po 200. Je to hrozně o náhodě. Hle, mám tady ještě jednu doplňující otázku k té první. Jak to děláš, že furt někde jezdíš? Jenom jezdíš, chodíš po lajnách, máš nějakou práci, kde máš půl roční volno, nebo studuješ ve škole obor prázdniny. Obor prázdniny. No, teďka mám hrozně od volného času, díky tomu, že jsem ve třeťáku. Stále student a mám to jako regulérně, zatím se neprodlužoval, ale plánuju příští rok ještě prodlužovat, abych měl hrozně moc volná na cestování a dělám tak různě, no, práci, něco dělám občas s kolouchem, nějaký vejškovky, potom učeři dělám na baráku občas, když potřebuje s něčím pomoct, nějaký prachy jsem našetřil dost za loňský rok, že jsem dělal instruktora
Byl jsem v Chorvatsku dělat instruktora lezení, pak jsem tam byl jako sportovní instruktor. Tak je to taková placená dovolená, což je super, že prostě vlastně jdeš do Chorvatska, opaluješ si tam a ještě za to není úplně špatný peníz. Takže to, takže díky tomu vlastně dostanu nějaký příjem a všechny ty peníze se snažím jako pošetřit na to cestování, no. A na věci, které potřebuju, jako na highliny třeba, tak nakoupit gear, nějaká exibice občas. Pivo taky něco stojí. A pivko taky něco stojí. Ale jaký jsou tvoje osobní rekordy? Ať už highline nebo longline. No, osobní rekordy highlineu mám časoprostor, to je 108 metrů na Srbsku. To se mi podařilo přejít vlastně jedním směrem na onside a na zpátek už jsem to šel na AF. Longlineu mám nejdelší 271. To jsme přešli s květákem ve Stromovce. To bylo na Zionu, to už taky docela dlouho. No, to už taky nějaké dlouho. No a to už je fakt dlouho a ty longy jsem nějak moc netrénoval, vždycky jsem chtěl, nebo vždycky, jako měl jsem takový cíl přejít kilo highline a 3 kilo na longu, ale zatím to vypadá, že ten long ještě chvíli počká, no. Že jako ty highliny, ještě bych chtěl přejít kilčo highlineu na polyesteru, no, je to jako poctivý váhově. A v tom, a solo? V tom solu taky to počítáš zvlášť jako rekord? Jo, no tak počítám, jakože píšu si to, mám no, svůj věníček. Který si dělám v Excelu, abych věděl, jako, kde jsem byl, co tam bylo za highliny a jaký to bylo datum. Tak teďka mám nejdelší přišlou z Islandu, 39 highlineu a ta byla asi na jedné straně byla nějakých 14 metrů a pak to šlo trochu do svahu, tak tam to bylo jako méně než 10, tak to nebyla moc přeexponovaná linea. A předtím jsem vlastně přišel ve sloupu v Čechách, taková stará střelnice, lom, tak tam jsem přišel 37, jezdit jsem to jako o 2 metry posunul, ale jako obě dvě ty liney nebyly nějak extra vysoko a nehrálo to tolik na hlavu, no. A Vassar máme teďka s Danem a s Vodičkem, jsme přišli ve Francii 140 a to bylo na hrozně lehký moonwalku. Do jakých zemí ses díky lajně podíval a na co nejraději vzpomínáš? Díky lineám jsem se podíval do dost zemí a předtím jsem se podíval i díky lezení, ale ne tak moc. A díky lineám jsem byl vlastně v Francii, Itálii, Rakousko, Německo, Polsko, v Turecku jsme byli, to bylo super. A vzpomínám, každá akce je originální. Zase mám rád, že se tam točí občas lidi, ale zůstává tam nějaký jádro, který vidím třeba na každých akcích, ať už je to úplně kdekoliv, i v tom Turecku, i v Polsku, v Lublinu třeba. Na ty lidi se vždycky hrozně těším. Někdy už mi pak lezou na nervy, když jako když jsou všude a už třeba se stalo, že v Ostrově mi to trošku vadilo, že tam po sobě nechávali bordel. Tak to už mě pak jako trošku přeteče přes hlavu ty lidi, ale každý to místo má nějakou svoji atmosféru a hodně rád teďka vzpomínám na to Turecko, to bylo fakt super. Tam jsme střídali lezení a highliny a jezdili jsme tam na trhy stopem všude a bylo to fakt super, to jsem si hrozně moc užil, to Turecko. Měl z liney někdy nějaký zranění? Z liney jsem měl zranění. Z liney jsem měl ty záda z Lublinu, no. Dost blbě naražený. To jsem byl na půl roku tak jako, že mě bolelo se vohnout na zavázání tkaníček a pak jednou jsme měli odjet na Srbsko, to bylo právě po tom zranění a úplně mě v tom píchlo a vyřadilo mě to, že já jsem nemohl ani chodit. Jako já jsem, když jsem došel na záchod asi tak 7 metrů, tak jsem myslel, že omdlím jako bolestí, že už se mi začalo v hlavě jako dělat černo trošku, jak jsem si musel sednout. A to bylo fakt nepříjemné, to už jako nechci opakovat tohle. A už jako doteď občas, když mám třeba naložený těžší bagl a jdem s tím dlouho a neprotáhnu se, neroztvičím se, tak ty záda cítím, no. Tak to je jediné, co mě jako mrzí, že mě ta trikovka takhle dostala. A pak vlastně jednou, nebylo ani tak zranění, ale ruplo pode mnou 2 kilo v Sobotce. Jsme napli na Black Sky Wavisovým a Wavis, hele, mám to tam takový natavený na jednom místě, ale to napadem to bude dobrý. Tak to nebylo dobrý, protože to ruplo samozřejmě. A největší sranda je, že my to celou dobu natavujeme, všechno v pohodě.
A pak když si to jdu vyzkoušet do půlky, jestli to je dobře naplý, tak to zrovna rupne, že? No, takže to ruplo asi 50 metrů za mnou a lajna vlastně projela kolem mě, popálila mě krk, roztrhla mi úplně spodňáry a trenky, to bylo na cucky. Smolda má nějakou fotku od toho. To bylo docela dobrý, jak jsem byl pak asi 10 minut ve sprše, ve studený a chladil jsem se. Tak jsem měl, jako, ještě mám občas nějaký zvět to vidět z toho. Tak to bylo jako, jako na půl zranění. A jinak naštěstí jako nic z tak závažného. Ty záda byly asi nejhorší. Co říkáš na českou slacklineovou scénu? Já ji nesnáším. Ne, miluji. Je to fakt super. Tyjo. Ty lidi mě naplňují energií. Občas mi ji berou, ale to naplňování je lepší. Je to přeplňuje vždycky, to jako přetejka. Užívám si to, no. Někdy, nevím, třeba Sobotka má pro mě jako charakter jako víc party. No party je všude, že jo, vždycky, ale že jako si říká, že jo, tyjo, tak tam si dáme trumpety. A třeba na Bišíku hrozně rád vyrazím do skal a s Jindřiškem tam třeba lezem nějaký úplný kvaky, jako že jsme tam lezli blechu, cesta, která se jmenuje Blecha za tři. A bylo to úplně takový zelený koutek, oslizlej, hnuslej. A víš, jako každý místo má svůj nějaký charakter. A jedu tam a užívám si to po svým a jinak. Ale česká slacklineová scéna je super základná, jakože to, co máme v Čechách, tak to nemá jen tak někdo na to, jak jsme malí. A baví mě moc. Tvůj nejhorší a nejlepší zážitek s lineou? Nejhorší? Asi to bude to zranění, no, jako ty záda a i to 2 kilo, co pode mnou duplo, to jsem si chvíli pamatoval, jako, že to duplo a teď se tam svím a ta lajna jede furt někde kolem mě a pálí mě a trhá ze mě oblečení, jo. Tak to nebyl to takový ten zážitek, když si jako řekneš, jo, to bylo dobrý, ale to bylo takový divný. A nejlepší, hele, asi z čokoládového keksíku z Highliney, to jsem přešel a to byl můj takový jako dlouhodobější projekt. Napli jsme to na Black Sky, aby to nebylo, no. Aby to nebylo lehký samozřejmě. A to je 82 metrová highlina u kostí v plakánku. A tam jsem si zabojoval. Jo. Tak to je můj, je jako hrozně silný, jakože zážitků z line mám samozřejmě hodně a jsou dobrý. A jako třeba pocity po free solo, kdy máš tu hlavu, máš úplně vyčištěnou, nemyslíš vůbec na nic, jako rozjíždíš se do krajiny, usmíváš se, kocháš se. Máš nějaký faninky? Faninky? Plno, tyjo, mě píšou furt maily, otravují o mě, víš co. Já už to dávám automaticky do spamu, ale mám tam takový koš a ani to nečtu. Ne, hele, nejvíc mě asi pobavilo, když jsem vyhrál na té Ladronce, to je 2011, tak no, se mnou jako přišla holka, chceš podpis a počkej, jako, podpis jako na co? No, to je jako, že to, tak jo, to, OK. Tak jsem ti dal svůj první podpis, který byl úplně hrozný a byl nějaký kus papíru, který ta holčička asi zahodila, že jo, radši, když to viděla. Takže to byla taková moje první faninka, ale nevím, no, jako já vždycky se snažím dělat i nějakou show na těch lineách, aby se ty lidi bavili. Já si sundávám tričko, jak to pak je faninek víc, jako no, že holky tleskají, že jo, kluci, no, tyjo, to je blbec. Ale jako faninky, no, já nevím, tak vždycky, když jsou nějaký závody třeba, tak tě někdo hecuje, že jo, a faninky jsou jako lidi, kteří jsou, a fanoušci jsou lidi, kteří jsou kolem tebe, tvoji slacklineři, kamarádi. Ale můžu založit facebookovou stránku fanklub Petra Píto Kučery a zjistím, kolik tam bude lajků. Píto, co tě baví ještě jinýho, kromě lajny? Hodně mě baví lezení. Lezení si užívám, to vlastně díky tátovi jsem začal líst, protože to je horolezec. A to je taky super, vylezíš si na skálu, kocháš se, užíváš si dobrýho pocitu, že jsi přežil třeba na písku, no. Když lezeš nějakou jako těžší cestu, kde není moc kruhů, což nebývá na písku, tak to si užívám lezení. A baví mě sporty, já jsem nějaký sportovní typ, takže plavání, kolo, běhání, vždycky na co mám náladu, tak do toho se pustím. Teďka mě začal bavit inliny, jsem dlouho nejezdil na inlinech, naposled jsem měl v dětství takový ty 4-kolečkový, jak jsi to měl jako do čtverce, no, do obdélníku, a teďka jsem začal na inlinech trošku jezdit. Podle situace, no. Holky mě baví, hezký. Ale co studoval za školu a jaký jsi byl student? Studoval jsem základku Gimpl a teďka ještě dostudovávám na Univerzitě Hradec Králové sportovní management. Jsem teďka ve třeťáku a ještě budu prodlužovat, abych měl dost volna na cestování a na vydělávání. A student, takový normální, no. Vždycky jsem se snažil, aby mi to nějak prošlo. Jako, já to mám v povaze, jsem pana, jako puntičkář. Tak na některé věci jsem byl jakože na základce sešitý, vybarvený, podtrhaný.
což by člověk do mě možná řekl, ale pak jako když jsem byl línej, tak taháčky nějaký a, jo, jasný. A jako, aby to nějak prošlo, no. Ale co hudba, na čem se nejvíc mastíš? Nejsem úplně nějak vyhraněný žánrově. Hodně jsem poslouchal třeba Billyho Talenta, Green Day, pak jsem začal trošku z kapéčka poslouchat. Teďka mě hodně baví Parov Stellar, Chinese Man, taková pohodová hudba, u který ani nemusí být moc textu, že se nad tím nezamyslíš, ale má to dobrý rytmus a baví mě to poslouchat. Máš nějakou fobii? Bojíš se například omítkovýho démona? Oh, ty ani to nevyslou, je zlý, toho se bojím, no, on se zjevuje tyho i u nás normálně. Nás teď, já jsem to vždycky hrozně posraný. Hele, fobii nemám asi, nějak nebojím se ničeho. Nebo ne, že se nebojím ničeho, ale nemám jako, že bych nějak pavouky nemusel, hady nemusel. Samozřejmě jako když jdu a je přede mnou zmije, tak si ji nepohladím, ale že bych se jí bál, to ne. Zdálo se ti dneska něco? A dneska? Včera jsem říkal, že no, no, včera jsem zdál. Dneska se to nebalo, dneska jsem byl docela takový veselý, jako večer, že jsem byl na litej. Ale včera jsem zdál, že nějak jsem šel na Vasru a byl jsem oblečený, že jo, hrozná sranda. A pak jsem zjistil, že mám vlastně mobil a peněženku u sebe. A bylo to dokonce tady v Hejnicích, když už jsem se navodil jako na tu atmosféru znovu. A šel jsem ve svý bundě, měl jsem tam v kapsách tyhle věci a spadnul jsem. A hrozně rychle jsem se jako snažil doplavat na kraj a ještě jak jsem padal, tak jsem si rukou chytil tu kapsu, aby se do ní dostala voda, jako. Že to jako tímto zabráním hrozně. Jo. A má jsem vydal suchý mobil a v pohodě, víc. Pěkně, pěkně. Ale máš nějakou oblíbenou hospodu? V Liberci jsem rád chodil do hospody, která se jmenuje Tatáš Pakáš. Mají tam pivo z tanku, Zarenba tam vaří hrozně dobré jídlo. Rád chodím do Kohouta v Liberci, taky na pivko. V Ádru, super hospody, u Peňáka. No, ale jako, že bych někam, jako každý týden v pátek jdem do jedné hospody. Na to zaprvé není čas, protože jsem vždycky někde jinde, ale nejsem nějak jako vyhraněnej. Mám rád nekuřácký hospody, protože rád přijdu z hospody a nesmrdím, ale když se kouří, tak prostě s tím člověk tak nějak počítá už. Umíš vařit? Vařit? Teďka ty opět mě naučila docela vařit. Já jsem byl vždycky hrozně línej za nějaký instantní věci a ohřát nějakou plechovku a takhle. A pak jsem začal dělat kuskus, takovýhle věci, které jsem předtím vůbec neznal. Takže díky Pétě jsem začal víc vařit a jsem takový jako pohodlný, že radši, když mi Pétě uvaří, tak já třeba umyju zeleninu, nakrájím to, ale vařit už jako nemusím. Ale nevím, naučil jsem se dělat vajíčka. Ty si užívám. Vajíčka, jo. Jaký ovládáš cizí jazyky? Angličtinu, si myslím, že docela dobře. Jsem takový ukecanej v angličtině. Francouzštinu používám, když mě třeba zatkne policie nebo tak. To uděláme pak speciální hovor. Ale... ale to, ale nevím, no, tak paruský, plochopolský, jen tak zlehka, co se zrovna naskytne. No. Ale francouzština, angličtina bych řekl, že tak nejvíc. Jak vidíš sám sebe za 10 let a jaký si myslíš, že budeš důchodce? Za 10 let? To už budu na festiáku s děťátkem asi, bych tak typoval. A doufám, že nebudu jako Kajo, že mě uvidíte jednou za 2 roky, tyjo, na jedné akci. To ne, prostě moje děti budou slacklinový a horolezecký, doufám. A doufám, že budu hrozně nabitý energií a že nebudu chodit spát v 11 a takovéhle podobné věci. Budu určitě líst, budu lajnit, budu si užívat života. Doufám, že ještě budu celý, že nebudu nějak rozbitej hrozně. A důchodce, jestli se toho dožiju, tak budu jako aktivní, doufám. No. Že to nebude žádná nuda, jakože ráno tyho zjistím, že v Kauflandu mají levnější kuřata. Tak jedu stát frontu a peru se tam o košíky. Víš co, v 8 otevírá, já jsem tam 7 už, abych měl první město. Tam vlezeš ze stanu někde. Já tam, anebo se schovám mezi regálama, abych tam ráno byl první, tak tam budu ve spacáku spát. A jo, mám první kuře. Ne, tak jako nevím. Koukám, na slovy koukám už teď, ale z toho hlediska, jako, že jsem pořád student, ale důchodce. Doufám, že budu mít nějaký vnoučata pěkný, o který se tak nějak můžu starat, aby si moje děti mohly jít užívat někam na dovolenou a odpočinu si od nich a měli čas na sebe a já si s nima budu hrát a budu učit líst a takovýhle věci. Hodný strejda Píto, nebo děda. Jo. Koho bys chtěl do dalšího slik hovoru? Do dalšího slik hovoru?
Já jsem chtěl Aničku hrozně, když jsem si říkal, ty opíte až jednou budeš ve Slegovoru, tak chci Aničku. Tak ty Kovča mi vyfouk. O Kovčovi jsem taky přemýšlel, že bych si ho vybral. takže tak, ale určitě bych chtěl. To je človíček, který mě hrozně baví a zažil jsem s touhle osobou dost zajímavých chvil, jelikož je to osoba, která už chodí na lineách taky nějakou dobu. A možná ji ne všichni znají, ale poznají díky Slack hovoru. Tak otevřeš další stránku. Taková oldschoolová osoba v Čechách. Super. Tak jo, Pito, to je asi všechno. Paráda. Díky moc. Ne, já děkuju. Ne, já. Ať se ti daří, jo. To byl taky filmský. Paráda. Díky za Slack hovor. Jo. Tak jo, čau Pito. Čau Filipsky. Ale ty vidím. Ses... Čekej. To byl takový vlahnej začátek, ale rozsvědčí věci, to je dobrý. Ještě jednou. Ale jestli také budou každý otázky, tak to ti na to seru. To jdu radši na pivo. Ale taky nevíš, to nebyl, ne? A jo, teď to je úplně zaostřený na tebe. Hele, jo, je to tam zaostřený. No. Ty, to je náhodička. Hele, a co kdyby se mnou teďka udělal rozhovor? Aby, víš, jak děláš takový ty slegovory? Jo. No jasný. To bylo fajn, to bych chtěl být taky. Chtěl bys být. No. To už bys byl ale po třetí, jo. No ne, tak já jenom takový nápad, že bys tady mohl se mnou udělat ten rozhovor, ještě máš tak hezky nastavený. Na příště o Říšku něco vymyslíme, jo? Tak dík. Tak zatím. Čau.